Teď budeme dělit. Mám 3 bombóny a dám každý na jeden talířek. 1, 2, 3 talířky. To znamená, že 3 bombóny jsem rozdělila po jednom, kolik je talířků, který mají bombónek, jsou 3. Čili 3 bombóny jsem rozdělila po jednom na 3 talíře. Já můžu udělat také, že 3 talíře děleno 3 bombóny, na každém talířku je 1 bonbon. Tak, podívej se, prohlídni si ten příklad. Tady se nám vlastně vyměňují ten dělitel s podílem. Jdeme dál. Budu mít 6 bonbonků. 6 bonbonů. A rozdělím je na 3 talíře. 1, 2, 3. Ještě mám, takže ještě rozdělím. Takže jsem měla 6 bonbonů. Rozdělila jsem je na 3 talíře. Kolik je na každém talíři? No 2. Teď dodělám nahoře vlastně 6 bonbonů jsem rozdělila po 2 na 3 talíře. Takže ten příklad vypadá takhle. Dál si vemu ještě 3. Takže dohromady budu mít 9 bonbonků. A budu je rozdělovat zase na 3 talíře. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Na každém z talířků mám tedy 3 bonbony. Měla jsem 9 bonbonů. Rozdělila jsem je na 3 talíře. Na každém talíři jsou tedy 3 bonbony. Neboli 9 bonbonů rozděleno po 3 jsou 3. Prohlídni si. Tvým úkolem bude naučit se násobení 3 pěkně za sebou a hezky si pamatovat všechny násobky. Všechny násobky od nejmenšího do největšího a od největšího do nejmenšího. Potom se budeš učit dělení a zase od nejmenšího podílu k největšímu a obráceně. Pak si uvědomíme, jak spolu ty příklady souvisí. Podívej se, 3, 3, že vlastně se ty čísla mění. To, co je na začátku, je udělení na konci. Jenom si to uvědom. Až si tohleto naučíš na spaměť, tak přejdeme k tomu, že si ukážeme, jak spolu souvisí to násobení a dělení, že vlastně můžeš se učit 4 příklady na jednou, protože 1 × 3 jsou 3, 3 × 1 jsou 3. 3 děleno 3 je 1, 3 děleno 1 jsou 3. My se na to podíváme. Tady, takhle to vidíme, násobilku se učím 1 × 3 jsou 3, nebo 3 × 1 jsou 3. 3 děleno 1 jsou 3, 3 děleno 3 je 1. Rozdělím je na 3 hromádky. 1, 2, 3. Na každé tedy bude 1. Nebo mám 3 šroubky a dám je na 1 hromádku a to je 3 šrouby. Takže pořád manipuluju s těmi čísly 1, 3 a obracím u násobení obracím činitele, u dělení, dělitele a podíl. Tak a to je teď asi těžké, ale my se k tomu postupně dostaneme. Další příklad, 2 × 3 je 6, nebo 3 × 2 je 6. 6 děleno 3 jsou 2, nebo 6 děleno 2 jsou 3. Podíváme se na to tady.
Dvakrát tři je šest, nebo obrácený, třikrát dvě je šest. Děleno třemi jsou dva, šest děleno dvěmi jsou tři. Tady u násobení otáčíš činitele, tady otáčíš tenhle příklad můžu udělat taky obrácený, že 9 šroubků rozdělím po třech. Takže takhle na skupinky. Na tři skupinky. Takže potom se mi dostává 9 šroubků, ale změním operaci, to znamená, teď bude děleno třemi a v každém skupince jsou tři. Takže příklad, 9 děleno třemi jsou 3. Další příklad, budu dělit 12 bombónů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a mám je rozdělit na 3 talířky. Takže zase spravedlivě na každý talířek vždycky stejný počet. Čili 12 bonbonů děleno třemi rovná se na každém bonbonku, na každém talířku jsou 4. Nebo taky 12 rozdělíme po 4 bonbonech na 3 talíře. Tak si prohlédni příklad. A půjdeme dál. Dále mám 15 bonbonků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 a budu je rozdělovat na tři talíře. Tak zase si to rozdělím. Tak. Takže na třech talířkách mám po 5 bonbonech. Bylo 15 bonbónů, děleno 3 talířky, je 5 bonbónů na každém. Nebo taky můžu říct, že 15 bonbónů po 5 se dá rozdělit na 3 talíře nebo na 3 hromádky. Nyní mám 18 bonbónků a budu je rozdělovat do 3 skupinek na každý na talíř. Takže já už to udělám trošičku po 4. Po čtyřech, po čtyřech a teď ještě to udělám takhle každému, aby to bylo rychlejší trošičku. Tak, kolik mám na každém talířku? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A my už víme, že 18 děleno třema se rovná 6. Nebo taky 18 bonbonů po 6 můžu rozdělit na 3 talíře. Takže zase záměna dělitel s podílem. A já mám tady na stole vysypaných 21 bonbonů a budu je rozdělovat do 3. Takže zase trošičku to urychlím, protože tam ty už příklady mám. Takže po 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak, 21 bonbonků jsem rozdělila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A my už víme, že 21 děleno 3 je 7. A nebo taky můžu říct, že 21 bonbonů můžu po 7 rozdělit na 3 talíře. Teď budu dělit 24 bonbonů na 3 talíře, tak jak jsem to rozdělila. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Dalších. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže 24 děleno 3 je 8, nebo taky můžu říct obráceně, že 24 bonbonů rozdělím po 8 na 3 talíře. Takže to je tenhle příklad. Teď jsem rozdělovala 27 bonbonů na 3 talíře,
Tak podíváme se, kolik je na každém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže my už budeme vědět, že 27 bonbonků děleno třemi talíři je na každém 9 bonbonů. Nebo také můžu říct, že 27 rozdělíme po 9 na 3 talíře. No a teď budu mít poslední příklad. Budu rozdělovat 30 bonbonů. Tak teď budu rozdělovat 30 bonbonů. Vidíš, že jsem si udělala takhle trojice, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A my už z násobení třemi víme, že 10 krát 3 je 30, takže 30 bonbonů budu rozdělovat po třech. Teda budu rozdělovat na tři talíře. Takže na jeden talíř dám trojici, na druhý talíř dám trojici, na další dám trojici. Tak. A pokračuju dál, zase vezmu trojici a dám na jeden talíř, zase vezmu trojici, dám na druhý talíř, třetí trojici, na třetí talíř. A zase trojici sem, trojici na druhý talíř, trojici na třetí talíř. A co mi zbylo? Ještě jedna trojice, a tu musím tedy rozdělit po jednom. Na jeden talíř, na druhý a na třetí. Kolik mám na každém? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 30 bonbonků jsme rozdělili na 3 talíře a na každém máme 10. Nebo také 30 děleno po 10 jsou obsazené 3 talíře. Takže to by nám mělo být jasné. Násobení a dělení třemi.